První adventní neděle letos připadla na 3. prosince. Stejně jako v uplynulých letech proběhlo ve večerních hodinách slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které si nenechali ujít desítky lidí. Po úvodním hudebním vystoupení se slova ujal páter Marek Bonaventura Hryc. Následně už nic nestálo v cestě rozsvícení stromu za společného odpočítávání starosty, dětí i rodičů. 3, 2, 1. Když je ten advent a příprava na Vánoce, tak to přát šťastný, veselý a požehnaný svátky. Vánoce jsou o tom, nejenom o Ježíškovi, ale o té svaté rodině. Ta rodina vlastně v chudých poměrech je šťastná, že je spolu, a to si myslím, že je ten hlavní odkaz, ta ucelená funkční rodina. Čas strávený společně je tím nejkrásnějším obdobím. Potvrdila to i vánoční atmosféra, která panovala na Mírovém náměstí. Popovídat si s přáteli, dát si něco dobrého nebo si koupit jmelí či drobný dárek bylo tím nejlepším řešením. A to i přesto, že v letošním roce je adventní období vůbec nejkratší, jaké může být. Advent vždycky začíná 4 neděle před Vánocema a někdy to vychází na celé 4 týdny. Leto má celkově 3 týdny, protože 4. neděle adventní vychází na Štědrý den. Dopoledne slavíme ještě advent, večer už slavíme Vánoce. Rozzářené dětské oči toužebně vyhlížely nebeského pošťáka, který měl ten večer tu nejdůležitější úlohu, převzít dopisy pro Ježíška. Sešlo se jich tolik, že naplnili pošťáckou brašnu až po okraj. Teď už nezbývá nic jiného, než si adventní čas naplno užít. Advent vnímáme jako půst a přitom je spíš obdobím radosti. A tak přeji všem v našem městě, aby prožívali tu radost z toho, že se blíží ten vánoční čas, že se blíží svátky, kdy lidé prožívají vzájemné obdarování. Říkáme, Ježíšek přinese dárky, ale je důležité, že tím největším darem, když to řeknu farářsky, od Boha jsme vlastně my vzájemně jeden druhému. Přeji tedy, aby ta radost adventu připravila půdu pro to obdarovat se navzájem.